Milí senzi diváci, já vás vítám v dalším dílu pořadu Svět podle Marcela. Už si na sebe zvykáme. Já dneska vás tě provedu, ale vítám i facebookové fanoušky televize Senzi, ty, kteří jsou na mých stránkách. A dneska se zúčastníme takového charitativního projektu. Bude to focení, natáčení videoklipu. Budou takový bouráky nám dělat vlastně, já nevím, kdo komu bude dělat kulisu, protože to jsou úžasné kousky. Mělo by to být takové prvorepublikové retro, takže nás budou různě líčit, bude tady spoustu kostýmy, mérek, maskérek. A tak já se těším, že zase uvidíme něco nového, ale každopádně můžete se podívat, že to je teda unikát. Milí diváci, tady je další krasavec. A já vám představím tady pána, který je geniální fotograf, Angelo. Já jsem rád, že se můžu zúčastnit. No, když se podíváte, tady je to samý veterán, to jsou vzácnosti. No, vyjeďte s ním dneska na silnici. Tak to by bylo opravdu tristní někde skončit v pankejtu. To radši tady necháme zatím. Teď jsme v zákulisí, vzal jsem vás do zákulisí, kde vlastně se připravují modelky, herečky a takhle ta příprava. Vidíte, že všichni se povídají. My jsme v dopoledním ránu. No a tady funguje. Fulma, jo, krásně. A celý to bude takové retro, jako. Tak já jsem na to zvědavý vlastně, protože ty vizážistky jsou kouzelnice. Uvidíte vlastně ve finále 30. léta. No a tady máme takovou improvizovanou rekvizitárnu. Vidíte vlastně věci z 30. let. Jsou to originály, opravdu, které už dneska vlastně objevíte jenom u sběratelů nebo v rekvizitárnách. Pojď, Jarku, sem, pojď se ukázat. Jarek Šimek, jeden z protagonistů, nebo já nevím, co si dneska... Zedník Tesař v jedné osobě. Zedník Tesař Ferda Mravenec. Tak kdo by si to myslel, že nás navlíknou do obleku z 30. let a že trošku zase zestárneme? No tak já už jsem s Angelem fotil právě něco takovéhohle. Bylo to na pohodu, fotky dopadly nádherně, ta doba byla úžasná, nejenom tím oblečením, ale i na kulturu, v té době vznikalo prostě spoustu krásných filmů, krásných písniček, které vlastně zůstaly do dneška. A my právě dneska zrovna tady budeme natáčet jeden takový skvost. My se vrátíme do minulosti a zažijeme si jeden takový den v 30. letech, jak by nám bylo. A jestli vidíte, že Jarek tohle drží to zařízení, tak on to drží, protože mu teďka trošku narostl pupek. To neříkej. Máme tady taky moji milovanou ženu Peťulku. Ahoj. Ahoj, já vás zdravím, vážení televizní diváci, televize Senzi. Já jsem ráda, že jsme vás mohli vzít do tohohle krásného prostředí, kde se bude natáčet takový dobový videoklip. A já jsem se teď na poslední chvíli dozvěděla, že tam budu taky. Takže já se na to moc těším, jestli vyfasuju takový nějaký klobouček. Ne, za myslivce nebudeš. Tak, jsme připraveni točit a zapomněl jsem se přezout, takže rychle. Tak já už tady mám i Petrušku moji, krásně nalíčenou, moji milovanou ženu. Kdyby ti to vydrželo až do večera, to by mohl být možná hezký večer dneska. Ale ty budeš natáčet ten svůj pěvecký part asi s Martinem Maxou, tak si to jsem uděláme. Se dozvěděla teď, že můj partner bude Martin Maxa, tak se moc těším. No, ale na chvilku jenom. Zvláštní je, že si sundala snubní prstínek, jako. Tak nevím, jestli to Maxíkovi dovolíme.
A uvidíme, no. Uvidíte potom i kousíček z natáčení s Martinem Maxou, uděláme s ním rozhovor. Vidíte to, takhle nás nastylovali, takhle máme 30. léta. Já jsem docela rád, že tady ve finále můžu být, i když já ty opičárny nemám rád. Já když si mám zkoušet v kabince džíny, tak manželka říká, že jsem na zabití, což možná chlapi taky znají. Nebo ženy mají tu zkušenost s chlapama. A tamhle už se točí první sloky písně a já jdu za chvilku na plac. Tak zatím. Milí diváci, tak jsme zpátky na Senzi. Martin Maxa přijel, takový náš český bard. Dokonce jsme se bavili teď při obědě, že by Martin Maxa dal nějaké klipy, které má volné na televizi Senzi. Já jsem se díval u stolu, když si odešel se líčit. A ten o těch vojácích teda, to je... Nekoukali. To lidi super. Rozbourá, jako mě to vzalo hodně, no. Tak se na to těším. Tak já budu jenom rád, když to na Senzi uvidíte i vy. Jo. Takže pro Senzi máme pozdrav, no a manželka bude hrát teďka s Martinem Maxou, jeho vlastně zvláštní, že si sundala i snubní prstínek, ale tak v pohodě, no. V pohodě. Přešiješ to, tak věď. Předávám ti, je to čestná, počestná, slušná žena a vrati v pořádku. Děkuji, tak mi jdem. Čau. Milí diváci televize Senzi, my jsme vás provedli celým dnem, kdy se natáčel takový k charitativnímu projektu tady mistra Angela, který fotí po celém světě. Pojďte zatleskat. Charitativní projekt První republika. Ano, První republika a my jsme k promu knížky, která vychází u nakladatelství Dobrovských, tak jsme natočili dneska prostě takový videoklip na píseň jen pro ten dnešní den. A tahle nádherná písnička si myslím, že zazní i na Senzi, protože k ní máme konec konců angeloklip. Tak my se těšíme, příští týden budeme zase s váma. Já děkuju celému kolektivu, že nás tady snesl a že jsme mohli být účastní. Ahoj, zase za týden. Ahoj! Marcel Zmořek odhaľuje svoj súkromný svet. Svet podľa Marcela. Čo má rád, kto sú jeho kamaráti, čo rád varí a koho miluje. Sledujte show Marcela Zmožka vždy v stredu a v nedeľu o 8, o 12 a o 20 v televízii Senzi. Chcete byť v obraze o niečo skôr? Tak predbehnite čas a pozrite si už teraz ďalšiu časť predstihu na www.senzi.media alebo na www.marcelzmožek.cz. Svet podľa Marcela s Marcelom Zmožkom.